Tak, pan Odvárka je tady. Tak, dobrý večer, zdravíme vás. Tohle je dobrý. Mluvil ženě do řízení, tak ho vysadila 100 kilometrů od domova. Ztratil se. Upřímně přiznávám, o tomhle problému něco vím z vlastní rodiny. Tady děčínský primátor si dal poznávací značku primátor v domnění, že to jako bude působit nějak na lidi pozitivně. Údajně to působí negativně. Ale jak říkám, musíte dávat pozor. Nový výzkum tvrdí, že až třetina vegetariánů si pod vlivem alkoholu dá maso. Když se přestanou bát, tak si užijou. Daj si akorát. Tahle paní čte knížku How to sleep well, jak dobře spát. Je vidět, že ta knížka je dobrá. Wi-Fi, jméno, bo, heslo, a to je tohle, prosím, pěkně. To je dobrý žertík, myslím. Topí se, zavírejte dveře, a tam někdo připsal, a to tonoucímu jak pomůže? To je majstrštyk. A prosím vás, tady inzerát, prodám všeobecnou encyklopedii, 45 dílů, už ji nepotřebuji, před časem jsem se oženil a moje žena ví naprosto všechno. Taky dobrý. A tady pacienty, kteří si svou diagnózu už našli na Google, prosíme, aby si druhý názor vyžádali ne u nás, ale u Yahoo. Každou minutu někde v Česku přibude 7 mm dálnice. Gratulujeme. Tak, to by bylo všechno.